Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucia Šipošová. Lucia Šipošová je slovensko-česká herečka, ale i zpěvačka, i autorka. Vy jste taková jaksi pestrá, že jo? No. Hodně toho děláte. Že jo? Dobře jste začali, ano, jsem taková pestrá. No a teď hrajete tady na Primě nějaký vdovy, nebo jak se to jmenuje ten seriál? Natačala jsem, ještě to nebylo Černé vdovy. Černé vdovy, to se hodíte na to, ne? No, hodím se na to, jsem tam hodně praštěná. Jo, a do toho v Bratislavě, tam snad to je i váš podnik, ne? Ten kabaret. Red Cat, nebo jak se to jmenuje? Red Cat Kabaret. Red Cat, jo, Red Cat Kabaret. My tady máme z toho ukázku, aby lidi viděli, že to je pravá divočina, ale mě to někdo chválil, už nevím, kdo to byl. Ano? No. Byl někdo z Česka, dobré. No, tady to máme. Vypadá to velmi sympaticky. Mm-hmm. Ale vy jste byla vlastně iniciátorkou toho, nebo vy jste to... Ano, já jsem byla iniciátorkou, já jsem přišla s tím nápadem už před nějakými 6-7 roky. Vlastně od malička jsem chcela, lebo se mi páčí taká ta... Také ty staré časy a kombinácia zpěvu, tanca, humoru a všetkého, no. No a přišel ten správný čas před rokom a aj 3 mesiacmi. A jsme to založili. Založili? No, je to neuveriteľné, začalo to úplnými kamikadzami, ale potom sa to nejako stalo a všetko nám hralo do karát, tak to asi malo byť. No. A už máme vyše 40 umelcov, čo s nami robia. Jo. A štvrtky, piatky, soboty. Máme show. Show. No. V Bratislave. V Bratislave. No a vy tam zpíváte? Tančíte? Nebo co tam děláte všechno? No, všechno. Všechno. Spívame. A ještě to vedete? Spievame, tancujeme, vedeme, mám aj ľudí, čo mi pomáhajú teda. Rodiče? Je to, no, nie, ty len chodia pozerať. Ale mám normálne tým, je to normálne akože vedenie podniku, no, vlastne firma. No. Takže, ale ja som na tom javisku hlavne, spievam, tancujem a srandujem. Srandujete? Aha. Jo, a jak? Je to strašne interaktívne, čiže ja s tými ľuďmi... Aha. Áno. Väčšinou to, čo vyrobíte tu s nami, tak ja robím s ľuďmi tam. Jo. Aha. To ja tam přijdu niekde. No. A kde to je v Bratislavě? V meste, v centre, na obchodnej. No, že to je ve meste, to je mi jasný, ale... Na obchodnej ulici. Na obchodnej? Mhm. Jo. Tak ja som ráda, že to môžem takto do detailu povedať. Na obchodnej. Na obchodnej. Aha. Za kebabom. Za kebabom. No dobře, a jak vy jste ale vždycky byla taková všetečná, že jo? Všetečná. No, to je krásný český slovo. Pěkné, pěkné. Pěkný. Takový, že jste tančila, zpívala, psala. Taká všestranná, no. No, všestranná, všetečná. Aj všetečná, všestranná, všetečná. No. Áno. Jo, díky za odpověď. A bola som taká, pečka. Rozmýšľam, že či to bola som taká vždycky, bola som taká, a preto som ako keby nikam nepatrila, alebo som sa nevedela úplne zaradiť na tom Slovensku v Čechách, lebo sem tam som tancovala, vlastne tancujem len tango, netancujem. Takže sem tancujete tam som... jenom tango? Jenom tango, no, takže... Ustačí. Tango, pak som chvíľu niekde sa objavila, že hrám, potom som spievala, potom tá knižka vyšla a ľudia si to nevedeli nejak spojiť. Veď aj vy ste ma preto asi až takto neskoro zavolali, koľko už táto relácia existuje. Už... Máte pocit, že vás voláme pozdě? Aha. ale ja, když mě řekli, že tady máte bejt, tak som se ptal, jestli to není brzo. Ale já jsem si hovorila, že... to dozvěděl včera, milá drahá. Tak jsem jenom všim... A proč myslíte, že to leju? Vyzerám, že mi trepa, čo? Já jsem myslela, že víno donesete. Taky ti naliju, jo? To je krauzináda, to je moc zdravý. Mňa mala dobré. Dobré, no tak hnus bych tady nenalejval. A vy jste smedný, čo? No, poslouchám tak. Ona, když řekne smedný, já slyšel svůdný.
Co se přesad? Vy jste smutný, jsem si neříkal. Se roztokošil. Jsem si říkal, ty je všechno jedno. A jste taková jako hlava podniku, opravdu? Řídíte to? Jsem šéf. No. Akože nevím, čo je hlava. Akože no, šéf, som, no. Oni ma volajú, že šéfka. Ja sa to tak no. smejem, ale aj sa mi to páči. Že šéfka ide. Že nikdy som nebola šéfka, tak teraz som šéfka, no. No tak teďko ste šéfka roka půl, jo? No. Jo? No. No, to... myslím, že budete panovačná až běda za čas. A... se vám to nie, líbí. Ale já mám perfektných ľudí okolo seba. To je dôležité sa dobre obklopiť. To říká každý. A jeden bez druhého. Ano, a ty nevhodný pak to... vyhodíte a vezmete ještě lepší. To se tak dělá. Ne, ale jestli máte tu dispozici, protože my jsou takový ty typy, co to založí a pak o tom biznisu nechtějí nic slyšet, chtějí jenom vystupovat. To vy nejste, vy jste taková racionální. Já jsem taká, že já jsem strašně ráda, že mám lidi, na kterých se vím spolehnout, oni se tomu venuju, ale potom raz za měsíc alebo za dva ma chytí taký rápel, že potrebujem všetko skontrolovať. No? Tak a jak to vypadá? Prekvapím. No tak som buď na telefóne, alebo osobne a riešim od toho, či je na toalete toaletný papier, až po teda... By ste mohla dělat ředitele České pošty. Aké... Za 8,5. No, za 8,5 mega. To by vás bavilo, byste tam tančila na stole, ale celý den. S dobrýma lidma, no. To by vás bavilo a no, taky byste rozhodovala strategicky, že? No, taky píšete, že jo? Mm-hmm. Už jste vydala dvě knížky nebo kolik? Dvě. No, a o čem píšete? A tak to jsou také, jak by som to povedala? No, tak asi můžu přečít. Bizarné príbehy Anči Pagáčovej, které jsou aj inšpirované vlastním životom alebo životom lidí, kteří jsou okolo mě. To si přečtu rád. Prečítajte. Jo, protože ten váš soukromý život, ten je tajemný. Yes, yes. Jo. Keď myslíte? Jo, jo. Já myslím, že je. Dobre, tak fresko. Je takový. Ano, že jsou tak... Zastřený. No, no, no. Co? Dobre, ne? Sa mi to darí. Ne, já nevím. Vy myslíte, že je to dobrý? Já myslím, že je to dobré, že to nemusí všetci vědět. Ne, to ne, ne. To nemusím vědět, no ale... Tak, jako... A on je někdy aj pre mě taky tajomný. Já myslím právě, no. A teď to vypadá jak? Ako? Jak to vypadá teď? Teraz to vyzerá dobré. Jo? Aha, konečně jsem našla frajera. No. Vy jste asi hodně vybíravá, co? Tak vybíravá. No tak... Jdeme to ještě rozoberať. Proč ne? No, když chcete, tak... Jaj. No, tak, tak nestává se to každý den, že někdo přijde do života, či... No to ne. No, však vy to poznáte. No, a to jsem měl kliku, že? No. Jsem měl repete vůbec. Ne, to se nestává, no a tak já nevím, proč z toho máme mít problém o tom mluvit, že jste šťastná? No, já jsem teraz šťastná. Jo, jak dlouho? Už 4 měsíce. Tak, 6 měsíců, 4. No, já 6. Okay. To je starý fronťák už. No, vy už 4 měsíce, no jo, tak napijte se, vám budu dolejvat. Vás to trošku rozpálilo teďko, že jo? Trošku vás to rozpálilo, co on dělá? Scenarista, dramaturg. Scenarista, dramaturg, jo, tak to ale má logiku. Čili on asi má tak... Konečně něco má logiku. No, má taky asi vliv tam v tom podniku, ne? Tak zatím ne. Ještě to je krátko. Jo? No. Jak to? No, ale má nějaký nápady už, ne? Má nápady, má, no. Má nápady. Takže se to zrealizuje potom. No, a hlavně má... A jste hodná na něj? Já jsem hodná. Jo? No, teraz mít tebe jít hodná? Ako to povedat takovou
akože dlhšou vetou, aby som vás tak netrápila. No mňa to netrápi. Ale... Nestačí, že říkáte, že ste hodná. Ja, ale... ako, ja som dobrá, no to je také slovo, že dobrá. Takhle. No. Som... Co pro nej ráda děláte? Jestli... Jestli si vzpomenete. Ja strašne ráda tancujem. Ráda tancujete? No, pro něho. Jo? Jako pro něj nebo s ním? Pro něj aj s ním. Aha. A hlavně jsou to zlé tance. Jo, takhle. Nie, že akože nějaké sexy, ale jsou to zlé tance. Že akože, že tancujem zlé. Čili on přijde večer utahanej domů. Je, že to je sranda, že a vy máte pro něj připravenou tuhle srandu. A ráno vždy. Na nějakou písničku. Fakt, jakože ráno... No dobře, a tancujete jak dlouho na tu písničku? Tu písničku. Kým ho to baví. Jo. Někdy to je a jak dá najevo, že už ho někdy... to nebaví? Mávne tak nebo... Tak se tváří. Takhle se tváří? Takhle, no. Jo. Jste starostlivá takhle, jako o toho muže? Pečujete o něj? Som starostlivá. No takhle. Ježiš, Mária. Když ho bolí noha, zeptáte se ho aspoň která, nebo... Áno, aj pomasírujem. Jo. Pomasíru, aj jo. Pomasírujem. Aj... On tu sedí. On je tady, jo. Ja tady... Ježiš. No ne, ale co je na tom? Povedali mi, že nemám na všetko odpovedať. Kto to povedal? Ale... Celé Slovensko. Celé Slovensko. No na Slovensku je dobré teď, ne? No teď zrovna neviem, ale inak... No nemyslím teď, aj včera třeba. Tam. No teď je tam tak napínavo. No teď je tam malér. Teď je tam malér, no. Takže... Ale inak, když není takový malér, tak to tam je dobrý teď, ne? No tak ako pre koho, však tak jak u vás, ale... No, ja vy sa máte dobre. Ja sa mám teraz dobre, no. Ja teraz, my teraz hráme. Kabaretu sa darí, mne sa darí. Vo vzťahu sa mi darí, zdravá som. Ale ja mám pre vás dôležitú správu, my vám to přejeme. Lucie Šipošová! Ale... Vy nám pak na konci ešte zaspíváte. Zaspívame. Jo? Něco z toho kabaretu? Vlastně aj áno. Dobře, tak to si dáme na konci písničku s Lucí Šipošovou.